Ještě udělám jeden Psycho Hunteru a pak budu šmožit. Proč jsem chtěl dělat povězí? Ale koukej na tohle. No, ty kokos. Já už nemám kam dávat ty jednotky. A teď to vypadá podle mě super. To ty bylo bude dobré. To bude dobré, ti říkám. Dark Party lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa Clash Royale a dneska budeme opět množit. Pozval jsem si sem nejlepšího množitele všech dob a to je Smilo, vítej. Zdraví jako moje jméno Smilo, dneska se budeme množit spolu s Petráčkem. Ti tam musela prasknout zeď, ne, jak jsi zařval. Dneska budeme množit Huntera, usmila jsme množili zapíky, můžete se tam když tak kouknout, nevím jestli to part 1 nebo part 2, nevím jak jsme si to rozdělili, každopádně tady budeme množit Huntera. Je to velice funny a doufám Smilo, že jsi připravený, já totiž ne, protože jsem si nepřipravil deck. Ještě soberem lubrikant a můžeme jít na to. Berte si všichni lubrikant. Minule jsme množili jenom stroje, ale teď už to bude člověk. Teraz to už budou ľudia. A bude to rusák. Takže já mám připravený deck na množení. Smil, ty taky koukám, už si mě vyzval a jdeme to hezky ano. Pomnožit. Ideme tak pomaličky, začneme, hej iba. Dneska vás určitě zase budeme množit, minule jsme vás učili množit s Rinem, teď zase se Smilem. Smil už... Tak pomeňme na to, pojď se hned dvě žička dole, ideme easy. Teď musíš takhle rychle zabrat, víš co? Opět tak, když musíš rychle a potom jdeš pomaly na to, víš? Přesně tak. A hlavně se musíš přesně trefit na ty karty. Musíš tak precizně, tak víš, chápeš? Přesně. Ano, samozřejmě. Inferno Drak je nejlepší na zničení věží, jo, takže jsme si ho vzali. Smilo používá. Proč ta spiritka je tam za tebou? No tak jako aspoň se mi zastavil Inferno Draka, no. Easy, vidíš, já vím, co robím, toto se chcou urobit, ano, toto se chcou urobit. No a koukej, já bych být tebou makal, protože já už... Aha, no tak ryb. Ale ta spiritka mě zachrání určitě, že jo? Ano, samozřejmě. Já to ragenu. Myslíš, že budou stačit ty skeletonky? No tak nie. Rip. Ale tvoje věža už bude dole asi, easy. No tak ten začátek jsme solidně myslím, že poslintali, protože minuta a 30 zbývá do konce. Nevadí, je to všetko v poriadku, tak toto má být, tak toto bylo vymyslené a tak toto aj bude. Mali jsme to v scénáři připravené takto, přesně. A jo vlastně, no tak no, musíš pomalička na množení, samozřejmě, že to je pravda. A já tu stále přetýkám, nevím co mám dělat, vysadím kou, for fun. Nemůžeš, keď pretekáš, tak to už treba vypustit do seba, chápeš? Myslím si, že toto video bude 18+. Teď už tady začínáme množit kolektory. Nemnožíme tady jenom lidi, ale množíme i tady kolektory, bacha na to. A aby jsme ještě víc přetýkali než obvykle. Ano, pán Josef kolektor je namnožený. Tak a teď si všechny musíme pojmenovat. Takže já mám tam úplně dole nalevo, to je Peter, potom zprava jde a... Zprava jde. To bude Lucia. Já tady mám Elvíru. Tady mám zase Butterflíru, pak tu mám Hermelínu a ještě Harryho Pottera. Super, presne si to pamätám, máš ich pekne rozdelený na 7 a 8, pekne postupne idú. Overtime je tady. Ok, zatiaľ som Cufriden, ja som dal trošku hostovský kolektor, som sa išiel pozrieť na návštevu trošku k tebe. Dobrý den, ja ťa obklopím. No tak sa aj pozrel, že ako tam u teba to tam býva, vieš. A ten jeden skeleton môj, ale kochni na nej, trošku ti ubližuje. On je zlý, počkaj, ja mu dám. A trošku mi nevadí. No co myslíš, už bychom mohli začít? No já už tam dávám Tombstony pomaly. Aha, jo, to jsem si nevšiml. Ale iba tak, že vieš, že iba tak, že je lightovo. Ty kokos, no dobře, já už tam dám jednoho Huntera. Jedného, easy. Tak ale už jedu Hunter, jo, takže i jeď ty Tombstony, ať jich tam máš jako já v minulém battlu. Vlastně u tebe, co jsme točili video. Ano, samozřejmě. Tak jsem jich tam měl asi 10. Já se snažím, ano. Jo, snaž se. Snažím se, dám do seba skoro maximum. Tak kde ještě větší maximum? To nevím, či půjde. Tombstone. Kde máš ty Tombstony? Haló. Skeletoni, zachraňte ma prosím. Poď, Tombstone, rychle jsem skeletoni. Au. Rageuj. To je docela hodně. Rychle, počkej, já to ještě držím, hej, v pohodě, žádný problém. Dobrá. Já to ještě držím. Tak ještě udělám jeden Psycho Hunteru a pak budeš umožit. Už to tam je, hej, už to je v pohodě. Rychlo. Dobrý. Neboj sa, všetko je pod kontrolou, všetko. Prečo som rageol Hunterov? Povedz mi. Prečo som ich rageol? Povedz mi. Ale koukej na tohle.
No, ty kokos. Pojď, dobrý, ich tam veľa, ich tam je, pojď. No, ešte. Ty, pojď, ešte jeden, že jo? Pojď. Au. Dobre. No, yes. Dosť ich tam bolo. No, tak ako pro začátek dobrý to bylo. A Smile, my sme zapomínali na jednu vec. My sme si řekli, že si vezmem třeba Mega Knighta, teda ty si ho vezmeš. A že ho pak hodíš doprostřed. Doprostřed tý Hunter Party, že jo? Takže máme na výber Mega Knighta, Golema, Beku, alebo Lava Honda. Skús tam dát toho Golema, ten má, myslím, že i nejvíc životů z Realka, takže to bude aspoň funny. Uvidíte hned, jak cípne. OK. I'm ready. To znamená, že až jich namnožíme několik set tisíc tady na mapě, tak je hned ze všechny zase aspoň z půlky zabijem. Teda vlastně Golem je nezabije, ale zabije je dead damage. Uvidíte, jak se tam rozprsknou i ty hunteri. To je taková party hard, kterou jste ještě tady nikdy neviděli. Podle mě se len hunter nerozprsknu. No, myslel jsem, že až zemře, že jo? Samozrejme tak. Prečo si by to zabil, keď som ti to išiel ja zabil? Ja som sa úplne zapomnel, že sme spolu. Zabudol si, že vlastne my hráme spolu a snažíme sa trošku namnožiť týchto a nehráme proti sebe. No, promiň. Jo, vlastne, na tým som zničil vieže. Ale už si pohni trochu, lebo už ty kolektory už tam mám aj... Nie! Si ďaš srandu? Pošlu ti tam Huntera, jo? Aha, super, dobre. Dobre, ďakujem. Aha. Dobre si to urobil. No. Řekl jsem to včas. No, koukni na můj kolektor, aha. Já musím urobit toto, hej, toto robím. Podří se teraz to musím rozbít. Haló? Já nemám ten kolektor, no, ta veža musí z dole. Ty jsi mi zničil všechny kolektory. Kolektor? Ale já na to nemůžeme, to podří se, jak si v tom házal, hej. Nech mi toho Inferno Draka, prosím tě. Na tu věž aspoň. Pohodě, dávám to. Tak. Aha. Smajlo! Teraz se to pofelilo. Nie. Bože, můj. Myslím si, že to asi nebude dobré. Zabij mě tu věž, prosím. Aha, tak ty se chceš teď rvát. Dobře, tu... pojď, jedna věda, jdeme. Pojď, tak jdeme na to, jedna věda, pojď, jdeme na no, to. No, chci vřít, pojď. Ti říkám. Ne, ty. Pojďme, pojď, jdeme. Pojď, come on. Počkej 20 sekund do konce. Aha. Dobře, vyhrávám. A ty jdeš na 3. Já ti říkám, že jdeš na 3. Ne, ještě máš 16 sekund. Já vidíš, jak jsou rychlí. Kolik se dám ještě elixir kolektor. No, ale já to režím. No, to mě nevadí, ještě tam další elixir kolektor. OK, dobré, vyrázo. No a co, tohle to neplatí, ty jsi to celý poslintal stejně, takže to je jedno. Čo? Znova. Teď se to musí povést, jo? Ale musíme si to jako, idem na tu lavu od těba, hej? Okay. Ide dole, jak nič. Easy. A dávaj si kolektory teď na levou stranu. Já vím, já ti vidím do hlavy, já vím, co chceš teraz presně povedať a tak, chápeš? Smile je kotno. Tak, já už jdu rovno na druhou stranu, čus. No já idem to urobiť takto, že takto a to by malo ísť dole. Jo, to dáš. To by mohlo. I můj kolektor dáš. Nevadí, ale hlavně, že ide veža dole. Zatiaľ je to dobré, zatiaľ sa mi to páči, hej, Teď jsme ty věže dali hned dolů. Musí ti pustit Tombstone, nemám nic jiné. Nesmíte hlavně dávat kolektory před věže, no. Jako tady jsme, no. Já za to nemůžem, já jsem ho dal dole, ale zrazu se mi to dalo hore, hej? Ta hra je pokazená. Jo, tak to by měl vybalancovat. No, ještě čekám na balancí Changes, který těch dají. Měl by to prostě opravit, prostě když dáš nějakou trupu doprava do rohu, tak se ti dá doleva dolů. Ano, tak to by to mělo fungovat. Přijdeš zase na návštěvu? Nevím, možno, hej. Pozriem, uvidím, že ako, či budem niečo na robote doma, vieš, a takto. Ale keď chceš, tak môžem akože na návštevu prísť. Dobre, je. Prí deň. Vyklonovaný skeleton. Super, že si ich klonoval, pecka. Dokonca sa mi aj teď mirror, no. Pekný. Jo, viem, ako to robím, počkaj. Dám kolektory teraz na druhú stranu ešte. A počkám, pokiaľ sa mi zničia. Vyskúšam ich tam naspávať čo najviac. A keď sa mi zničia, a ten skeleton jeden, čo tam robí? Ty čo tam robí? A ten druhý? Yeah, Larry. Oh. Ty čo mi robíš? Ja nic, to samo. No, teraz ty si tam ide, hej. Hej, no, zase ta hra, no, nevybalancovaná. Nemám žádné kolektory na tej mojej druhej strane. Při tomhle lidi se musíte fakt soustředit, jo, protože jestli poslintáte jeden pitomý cycle třeba, jako já teď na ty kolektory, tak vám to sebere hodně času. No, presne tak. No, ja neviem, ak ty, ja bych bol docela pripravený. Hele, bacha. OK, ja už idem pomaličky. Naklonovali skeletóny. Pomaličky už to tam dávam. Jen to tam hrň všechno. Pomaličky to tam množím, hej? Hej. Áno, hej. Hej. Aha, super. A už som si našel parádny cycle. Dúfam, že si to nevšimol, hej? Dúfam, že si to nevšimol. Čeho? Ničoho. Cože? Hej. No, kámo. Dobrý deň, naravče mi prišiel tam s tom. Ja už nemám kam dávať tie jednotky. A teď to vypadá podle mě suprově úplně, protože já jsem tušil kolektory a ničíš mi kolektory, ne. Veď Huntery se o to postarají. No, to vidím. Jsou lidi. Ty mi jak ničíš, ty...
ty Tombstony úplně, hej, stop, stop it, stop it. Ale je jich teď víc, podle mě. Stop, hej, Petraček, never staň, nerob. To mohl bych začít klonovat, nebo rychle skončíš. Okay. Pojď a ještě jedno kolo aspoň. Pojď tam hodit skeleton army. Pojď a teď Mega Knight, nebo co máš, dělej. Rychlo, jdem, hážem. Nie, ty starosti. Ale bylo jich tam dost. Já bych to viděl ještě na poslední bitvu, množírnu tedy, a myslím, že už by se to mohlo povést. Tak pojďme na to, Smilo. Teď to musíme, ano. Když jsme to nerozbili u tebe, musíme to rozbít tady. Pořádně. To rozbijeme určitě. To rozbijeme celou hru tady. Ale můžeme někdy vyzkoušet klonovat skeleton army, to byla těž velká sranda. To teda, určitě spadnou se ve Supercell, úplně to vidím. Tak jedu napravo a rychle, úplně to teď tady rozjedem na pána. Dobré, chceš to rozjít na pána, tak počkej, tak jdeme na ano. Hej. Jdeme! Na pána, hej! Tak počkej, tak zase brzdí trošičku. Jako. No to je asi na pána, tak já nevím, co to znamená v tvojem slovníku. To si se rozmnožil hodně ten. To je asi na pána, tak to by šlo na pána. Stejně budu mít věžičky dole dřív než ty. No počkej, mě to nezajímá, hej, ale podívej se, jdeme, na pána, hej. Tak ale, kámo, já nevím, co mám dělat, já tam musím sedět. Dík. Co jsi ho tam dal? Já neměl nic jiného. Co pak mám házet klub na skeletony? Ale dobré, nemá život. Dobré, začneme odznova, hej, vyčistili jsme si mapu, ano? Ano, přesně tak, rejžnem si hlavní dalorku, proč ne? Ta iceberitka jak popohání Huntera. I ta se pokusila množit asi. Potřebujem další tombstone u těba hodit. Doufám, že to vydržíš dva. Jo, to je v pohodě, to dalorka zvládá. Je, to je super. No tak aspoň ty kolektory umíme tady množit. Ano, aspoň robíme rekord množení kolektorů, aspoň něco. Ano, přesně tak. Bychom mohli pak někdy zkusit i natočit zabugování budov, myslím, že to doteď jde. Že když máš úplně plnou mapu budov a položíš další budov, tak se zabuguje a bude mimo mapu a bude to hustý. Oj, ha. Tak já se začínám plnit, naplňovat. Už se plníš? Jo. Kdy to vypustíš? Vypustím, až ty řekneš. Jaj, ale nemusíš být taky skromný. Nechci být hrubej na tebe. Jaj, dobré. Teraz nemůžeme nič pokazit, ano? Nič se nemůže pokazit. Ani jeden cykl si nesmí pokazit. Nic se nemůže pokazit, nic. Tak ale teď vážně, Smilo. Řekni, až budeš připravený. To musíme dát. To dáme easy. Tak to jsou poslední kolektor, čo mám na té další straně, teraz jdeme na tu druhou stranu. Já už jsem tady úplně plnej kolektorů. Ok, já pomaličky už začnem Tombstone. Ty mojí skeletoni ti to tam zase ničí trošičku. Vidím, všiml jsem si. To je super, že jich tam klonuješ na tu moju stranu, hej, super, no, teraz nemám žádné kolektory. No a teď zkus už dávat Tombstony, pojď. Čakám, pokiaľ sa rozbije ten kolixír eliktor na tej strane, aby som mohli zozadu. A rovnou už miroruj, nesmíme čekat. My jsme plní, už jsme oba plní, ti říkám. Ok, tak jdeme mirorovat, ok. Tak, tak, začínám mirorovat, hej. Ale ten jeden kolektor si stále udržuj. Stále, držím ho. Už mi rozumíš, tak to. Já už bych taky mohl začít. Držím to, snažím se. Tak to by mohlo být, A takhle to udrží celou dobu. Super, děky. Dáš mi to velmi lehké. Pojď. Oh my god. Ale to je velmi dobré. To bude dobré, ti říkám. Tohle to jestli nepadne hra Clash Royale, nekrešne, tak já už nevím. Come on. Dobré. Trošku jsem se zase pokazil cycle, nevadí, ale hned jsem to napravil. Minuta do konce. Takhle to má vypadat, Smajl, takhle to má ano, vypadat. Ano, já jsem pro, já jsem pro. No, to, já tu množím, já jsem pro. Dobré, ok, dobré, tak aj ty. Tak, dobré. Další. Dobré, nage. Ale už se približuju dost. Ale kolik jich tam je bez sklonu, jo? No, vidím. Dosa už približuju, akože už dosť. A já už dochádzam, už všetko. Tak já už mám klonovat a připrav si toho golema, nebo co tam máme. Dobre. Je, já nemám klon na miro. Já to ještě zpomalím. A teď jedem. Pojď. A už to tam dej. Počkej. Už teraz. Ale toto by bylo, víš, jakých tam bylo veľa? No to teda. A ty teraz kokos. Tam bylo veľa. Jako jo, no, fúha. Já jsem ani neviděl toho golema, jak si ho tam vysadil. Viděl tam ani nebyl v podstatě. Nebyl, no. Tak jo, to by bylo asi tady, z tady toho videa všechno. Pokud se vám tady... Kurňa, až mi zaskočil z toho. To je smutné.
Pokud se vám tady ty množiny líbí, určitě nezapomeňte tam hodit like, pokud ne, nezapomeňte tam hodit like a odběr. Jestli chcete další množiny, ať je to už třeba něco jiného se smilem, dejte vědět do komentářů a to by bylo všechno tady toho videa. Myslím, že se to povedlo, myslím, že možná i padlo, nebo aspoň jsme se přiblížili k tomu světovému rekordu, který ani nevíme, jaký je. Můžete když tak taky napsat do komentářů. Odkaz na Smaila i na jeho video, jak jsme množili, máte v popisku videa. Užívali jsme si to a Petráček a Smajlou se s váma loučí. Čau tě, ahoj tě, majte se. Zdárek, párek.